finále o zápas s O2 Aréně. 20 let, Jetsangi Brno. Trenér Martin Karajvanov, 3 zápasy v MMA. Jeho koníček je japonské jiu-jitsu. Daniel Ligocký! Muž, který dostává druhou šanci ve Street Fighteru. 27 let. Box Krnov, 190 cm, 97 kg. 3 zápasy v MMA. Jeho trenér je Karl Langer. Jeho koníčky, ženy, víno, zpěv. Tomáš Duda! Tak jdeme na to. Daniel Ligocký má na sobě černé trenky IAF. A Tomáš Duda má na sobě přilehavé taky černé trenky od Venomu. Takže jediná možnost, jak je poznáte, ještě to, že má, rozeznáte, že má Daniel Ligocký má modré nakotníky. Tak a začínáme hned z ostra. Údery i kopy na obou stranách. Ligocký útočí, 1-2. Tvrdé ramky, který zachytává Tomáš Duda, ale nedokáže využít ty výhody, že má na to nohu zachycenou. Tak. Daniel Ligocký dobře kombinuje ty údery a kopy. Dobrá přední. Daniel Ligocký je zkušenější a je vidět, že si takticky čeká, čte si svýho soupeře, neví, co od něj očekávat, ale myslím si, že ve druhém kole to rozbalí a ukončí. To je můj tip. Takže můžete ve Fortuně se vsadit ve druhém kole TKO. No, i Daniel si dobře drží vzdálenost. Low kick. Pozor na útok Tomáše Dudy. Krásný koleno od Tomáše. A zápětí neuvěřitelný přední hák od Daniela Ligockýho. Low kick na přední nohu. V minulém zápase tady Tomáš Duda předved neuvěřitelnou přestřelku s Jurajem Figurou. Teďka je vidět, že o Danielovi Ligockým trošičku už něco ví, tak se snaží lehce taktizovat. A mi před zápasem říkal, že doufá, že mu Daniel Ligocký jenom nenatrhne znova tu tržnou ránu, kterou při 14 dní měl zašitou. Jinak je mu to jedno. Daniel Ligocký má podle mě trochu lepší dynamiku. Připadá mi, že zejména ty techniky nohou od Tomáše Dudy jsou takové těžkopádnější. Teď přesun na zem. No, máme 20 vteřin do konce prvního kola. Byl dobrý útok zhora na hlavu. Deset vteřin do konce a Daniel Ligocký by měl se snažit ukončit. Má 5 vteřin a přichází dolů, ale to už nestihne. V klasickém zápase by Danieli tento závěr přinesl bodový zisk kola, ale už jsme zmínili, že tady se kola, ta první tříminutová nebodují. Slouží k tomu, aby vlastně měli zápasníci šanci ukončit soupeře a pouze pokud se jim to nepovede, je nastavené další kolo pětiminutové, které se boduje. Takže dá se říci, že do dalšího kola je vše zapomenuto a začíná se znovu. A před oběma zápasníky budou další 3 minuty šance ukončit svého protivníka.
Tak jdeme na druhé kolo. Tak Daniel Ligocký už by měl mít přištěný o svého soupeře, ale je taky pravda, že to není žádnej... Pěkný přísun na přední ruka, zadní, dobrá kombinace, ještě kop. Myslím si, že to není žádný striker, ale trošičku mě překvapil. Daniel na sobě zapracoval a od reality show změnil nejenom své tetování na levý ruce, který přibylo na jeho těle, ale evidentně i ta dynamika v rukou a v nohou se mu rozlepšila. Tady zasahuje tou levou rukou, třikrát po sobě předním hákem. A ještě bude soupeře na zem. Podobná situace jako v prvním kole, kdy vlastně se snaží Tomáš Duda ze spodu držet svého soupeře, ale Daniel Ligocký v prvním kole využil vlastně této situace, kdy vlastně měl odkrytou Tomáš Duda hlavu a zaútočil. Teď může utočit znovu z hora. Z toho plného backmountu, pardon, mountu. To je Daniel silný a můžeme vidět, jak se tam chytá ty ruce. Viděl bych to, pokud to neukončí. Ale to jsou tvrdý rány. No. Mezi ten voják, mezi ruce tam trefuje tvrdý údery. Vidíte rozdíl mezi profi MMA a tady pravidlama Street Fighteru. A máme tady konec. Máme tady vítěze Daniela Ligockého, který postupuje do... Nemá se Tomáš, má trošičku roztrhlej ten kukuč. Chtěl jsem doříct, že Daniel Ligocký postupuje dál v této pyramidě. Je tak dost možný, že se potká s jedním z vítězů, třeba Matějem Daňkem. TKO! V druhém kole vítězí Daniel Ligocký!